Hillary. Also ganz Deutschland lässt sich am liebsten. Haben Sie gesetzt? Oh nee, da ist er nicht. Claudia Schellner Dix. Car as well. Cupidor. Haben gewonnen. Burn. Right about. Escoro Pulnats. Mal unsere Regie gegeben, der spielt nämlich in einem wunderschönen Einleit. Pod polštář dopisů pár, co poslala zdává. Píšeš, že ráda mě máš a trápí tě stesk. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi noc připomíná. Půjdu se mejt a pozhasínám, co bude dál. Chtěl jsem to ráno, kdy naposled snídal, jsem s tebou ti říct, že už ti nezavolám. Pro jednu pitomou holku, pro pár nocí touhy, podvedl jsem všechno, o čem doma si sníš. Teď je mi to líto. Kolikrát člověk může mít rád tak opravdu z lásky? Dvakrát či třikrát to ne, jednou je dost. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi noc připomíná. Půjdu se mejt a pozhasínám, co bude dál. Chtěl jsem to ráno, kdy naposled snídal, jsem s tebou ti říct, že už ti nezavolám. Pro jednu pitomou holku, pro pár nocí touhy, podvedl jsem všechno, o čem doma si sníš, teď je mi to líto. Dobrý večer, scházíme se po páté u pořadu Přezuvky s sebou. Vítám hlavního hostitele Honzu Nedvěda. Dobrý večer. Je třeba, my jsme se na tom domluvili s Honzou, že vám řekneme, že moc vánočních písniček ani rozjímání na téma Vánoce neuslyšíte. Trošku to má své pozadí a své důvody. Když tak mě musíš doplnit, aby to bylo velmi zvýrazněno. Podívejte se, každý z vás asi zažil to, že někdy s velkou pečlivostí vybírá dárek, dokonce ho schová do skříně nebo pod postel nebo do sklepa. Ale ten příbuzný anebo váš nejbližší ten dárek tam stejně objeví. A nebo vy sami nevydržíte v tom přetlaku a ten dárek mu prostě dáte den, dva dny před štědrým dnem. A to kouzlo překvapení je najednou pryč. Ale jsou taci, a to je třeba můj bratr, kterého ty znáš dobře, Jirka, ten vystartuje ve 2 hodiny odpoledne do nejbližšího obchodního domu Kotva, tam v klidu nabere dárky, přinese, všichni jsou spokojeni a dělají, no to jsme nečekali, takovýhle výběr, takhle to je promyšlený, takhle to je nádherný. Takže berte prosím, pokud s tím ty budeš souhlasit, naprosto se vším. Písničky jako dárky a svým způsobem jako překvapení. Protože třeba tahle první písnička, kterou Honza zaspívá, to je vlastně překvapení, protože na koncertě ji nikdy nespívá. A ještě další věc, to bude možná ta stuha na tom dárku, ta pestrobarevná třešínka na dortu. Můžete si prohlédnout to prostředí, ve kterém už po páté sedíme a společně s vámi rozjímáme. Vzpomínám si na náš dům, cítím vůni dřevěných plotů, od zelených pahorků, naši táhnou proti skotům. Už jsem skoro uměl číst, když mi tátu hlína vzala, do dneška si nejsem jist, jestli o něj stála. Jednou, když jsem na práh šláp,
stál tam kočár v stínu stromu, v síni s mámou cizí chlap, a já musel z domu. Na cestu mi vítr bál, odčím v sadě stromky sázel, farář, co mě byřmoval, ten mě vyprovázel. Za lodí vláptačí křik, malí kluci prkna drhnou, jaký pak jsem námořník, když mi oči plhnou. Svobodu si národ přál, Mexikem se vojna valí, já jim k tomu bubnoval, a tak mi metál dali. Zlaťáků mám dneska dost, velký dům a pole k tomu, taky syna pro radost, ale já chci domů. Nevyrosem pro livrej, nemám boty hadí kůží, ukážu mi orchidej, já chci planou růži. Pořád myslím na náš dům, cítím vůni dřevěných plotů, prý se naši vracejí z války proti Skotům. Nikdy už se nevrátím, dětské sny mě sočí mizí, pro ty doma to já vím, pro ty bych byl cizí. Tak to byla písnička o domovi, ale možná, že to říkám nepřesně, ne o domovi, ale také o touze a o spravedlnosti a o velkém citu, a byl to velký příběh. A o Vaškovi hlavně. Tak. O něm samotném, o Václavu Veselém, ale já bych chtěl připomenout, Honzo, pro nás je domovem i to místo, kde teď sedíme. Už jsme tady po páté a já ten pocit jisté sounáležitosti s tím prostředím mám, takže dík panu Polívkovi, že se můžeme přicházet na tyto návštěvy a zvát lidi, jako je Václav Veselý. Václave, známý rocker, mohl bys sedět v hudebním studiu a rozdávat své nápady jako aranžér, a ty se vracíš najednou k této muzice, k irské muzice. Táží se proč?
No tak já musím rovnou říct, že se k téhle muzice ve svém životě vracím poprvé. Že se, je to takový návrat, taková peripetie zvláštní. Je to náhoda. Před časem, je to možná 10 let, jsem zaslech nahrávky muziky, která se mi strašně líbila. Bylo to ve filmu Tristan Isolda, bohužel si nepamatuju jméno režiséra, ale hudbu dělal Paddy Maloney, což je kapelník Chieftains. A to mě dostalo a za 5 minut volal brácha a ptal se mě, jestli to poslouchám. To je krásné. No, dobře, vidíš, to je jedna zvláštní věc, to je silný antický příběh vlastně. A všechny ty písničky, které vy zpíváte, tady jste sali dohromady s Honzou, tak vlastně mají velké nosné téma. Je tam příběh vždycky. A je to to, co jsi třeba postrádal v rockové hudbě? No tak určitě, takhle já si osobně myslím, a tenhle názor se mnou sdílí hodně hudebníků, že speciálně irský folk a rocková hudba, to je těsný sousedství. Já to opravdu cítím intenzivně. Není, je opravdu velmi jednoduchý zmocnit si irský lidovky a doplnit jí obicí a obasu a je z toho takový dobrý šlapavý bugy. My říkáme s Vaškem, no, jestli to všechno opravdu z té irské muziky nezniklo, jestli nemluvím nesmysly. Jestli opravdu tam já mám někde, takový my mluvíme o harmonii, rok ne, ale ty harmonie všechny rokově a všechno, že si vůbec všechno. No proč taková touha vlastně přiblížit se keltské muzice, hudbě a teď všichni říkají, no oni jejich stromy přinášejí poselství a poselství i v jejich ohništi a v tom a zdá se mi to, že to třeba může být jenom móda. Já myslím, že to není móda, Tomáši, to je rys, tohle to je pragmatický století a prostě obávám se, že normální lidi jsou z toho unavený a je podstatný si uvědomit, že Keltové žili v téhletý zemi díl než Slovani a to keltství v nás je, ať chceme nebo nechcem, my jsme takový mix všech těch různých etnik. A prostě já znám spousty lidí, kteří při poslechu irské muziky prostě říkají Krista Pána, to je jako kdyby to bylo od nás. To, tam je spousty styčných bodů. Vypravil ses někdy do o něch míst, to mě zajímá, nebo jestli to máš jenom z čerpání materiálu, že zajdeš do knihovny a poprosíš kamaráda, aby ti přivez nějakou nahrávku. No tak v Irsku jsem ještě nebyl, ale vzpomínám si na jedno takový tristní ráno po bouřlivém večeru, kdy jsme byli s Honzou Hrubým ve Velsu a jeli jsme k Irskému moři a já jsem takhle si vylez na písečnou dunu a takhle jsem koukal do dálky a on mi říkal, že ne, že to Irsko je 200 kilometrů daleko. A v Irsku jsem nebyl ještě, ale chystám se to. Dobře, co bychom nabídli jako dárek? Písničku. Co jiného než co jiného písničku a veselí. Byl jednou jeden námořník a ten se ženit měl. Pak ho večer někdo zahlíd s kněžcem na paru pod mě šel. A teď po širým okolí se nese tahle zpráva, že když je farář nemocnej, tak se neodává. A teď po širým okolí se nese tahle zpráva, že když je farář nemocnej, tak se neodává. Jenže mě šec není bezednej, farář se uzdravil. Ženich usadil se v hospodě a celou noc whisky pil. A teď po širým okolí se nese tahle zpráva, že když je ženich nalitej, tak se neodává. A teď po širým okolí se nese tahle zpráva, že když je ženich nalitej, tak se neodává. A
jen se z toho vyhrabal, měl v oltáři hned. Když přišla nouce nejvyšší, tak svadební prsten sněd. A teď po širým okolí se nese tahle zpráva, že když prstýnek chybí, tak se neoddává. A teď po širým okolí se nese tahle zpráva, že když prstýnek chybí, tak se neoddává. Pak nevěsta hosty se zvala ze všelijakých míst. Koláče, co přijít na pekla, ty nedali už se jíst. A teď po širým okolí se nese tahle zpráva, je smrtný koláč svatý, tak se neodává. A teď po širým okolí se nese tahle zpráva, je smrtný koláč svatý, tak se neodává. Já bych ti teď něco rád, Honzo, řekl, a Jurovi také, když jsme u těch písniček. Pan Sarojan v jedné knížce napsal, že každý z nás má nějakou svoji písničku, která je něčím zvláštním, přitahuje ho, a že je to tím, že každý z nás má nějaké starosti. A těch starostí právě nás zbaví písnička. A dokázal to na příběhu svého kamaráda Harryho, který zpíval v jedné písničce: kdyby bylo po mém, miláčku, nikdy bys nezestárla. Tak krásný text. A že on tu písničku zpíval tak, jako kdyby měl tu nevěstu před sebou, jo. A jako kdyby ho srdce bolelo, že ji nemůže zaručit, že bude věčně mladá a krásná. A to se mně zdá velmi příhodné vlastně i k tomu, co ty děláš, že jakoby svůj další domov hledáš v Kyjově u Jury a u jeho kamarádu u lidové písničky. To je jenom poznání, Tomáši. Člověk po určitém čase musí dojít k tomu, že to, co mámo, nestačí. To je vývoj, který, to je fráze vlastně. A pak teda hledáš, a v té muzice je to hrozně jednoduchý. Většina autorů, pokud se tak může někam zaradit, skončila u té lidové písničky, protože ona má jednu velkou výhodu. To je extrakt všeho. Těch lidových písniček byly statisíce. Ale to, co zůstane, projde těmi věky, tak to vlastně je to, co my si teď zpíváme, a to, co mě Jura naučil. Ano, co tě Jura naučil? To nejsou jenom folkaři, ale jsou to i jazzmeni, kteří se vrací jako k té studánce, bych řekl, k té lidové písničce. Ale může tobě třeba to poznání folkových témat a třeba i hudby country a hudby jazzové, i hudby vážné, co to dává tobě? Jako vlastně muzikantovi, ke kterému všichni vzlížejí, jak Emil Viklický, tak Honza Nedvěd a další s úctou. No, pro mě je to taky poznáním, protože já sice lidovky hraju, nebo ty písničky lidové, ale moc o nich nepřemýšlím, jo. My to hrajeme a s Honzou... On to žije. My to žijeme, jo, a s ním si to můžeme probrat. Je fakt, že já jsem nikdy o těch písničkách tak nemluvil, jak s ním. No. Dá se říct, že to je takový ten okamžik pravdy, a když zpíváš tu písničku za pár dnů někde jinde, že vlastně ji zpíváš zase trochu jinak? Musí tam být, rozhodně. Já právě na tento okamžik pravdy, jak říkáš, věřím. A to je moment prostě, kdy to v tobě, jak si ta písnička zazní a musí vyjít i ven. Jo? A pokud Ani to tam nezazní, nespívá, tak se vnitřně cítí. Jo. Takže pokud to tam není, tak... Tak bohužel. Tak je to macha. Takže. Pojďme, to nejlepší na závěr tohohle rozjímání by byla právě ta písnička vaše. Co to bude? Budou to vánoční písničky z Kyjovska. Dobrý večer, vánoční, my zpívat koledy vám jde, abyste byli zdraví a dobří lidé byli. To vám vinčuju
ten má noční den. Jdem k vám rokoledu, koledu. Nemusí to být kus ledu, může to bílé a i červené vínko. Mi okoštujem, vám další dárek je za námi, ten, co přijde, bude hudební. Teď Zdena a Jiří Tichotovi. Ahoj. Ahoj. Zdali pak někdy si tě namlouval pan profesor tím, že ti zahrál něco renesančního a řekl, já jsem pan profesor a to je všechno, co vám mohu darovat. No, takhle se to dělá v parlamentu, já žádný profesor nejsem. Ne, nebudeš tomu věřit, ale on si mě namlouval tím, že jsme mu hráli my. Takhle to bylo, úplně opačně. Já jsem Zdeňku potkal vlastně jako už zkušenou muzikantku, Jirku jako dlouhodobě. Já jsem si Zdeňičku namlouval tím, že jsem lanařil. Prostě. No. Přeták s ní celý Brontosaury do Spiritual Quintetu, to byl tehdy vánoční dárek. Na gramofonovém obalu jsem vás jednou viděl, měli jste takové bakalářské taláry, čepice za vámi, knihovna, už to samo o sobě budilo takový respekt, úctu k té hudbě, kterou jste hráli. Co bylo dřív, ta vážná hudba nebo spirituály? A tak my jsme samozřejmě začínali okouzlení spirituály, ale protože já jsem studoval a potom učil hudební vědu, zabýval jsem se historickou muzikou, tak vždycky k tomu přicházely i impulzy z mýho povolání. Jedním z nich byly renesanční písničky. Za bratrů Nedvědu jsme dělali písničky českého obrození. Dělali jsme český a moravský folklor, tedy po svém. Honza ho dneska dělá autenticky, má tu možnost. No, prostě se to všelijak střídalo. Ale poznal jsem se Zdenou díky bratrům Nedvědu. Já jsem byl první, já byl. Někdy se k té staré tvorbě vrací interpret nebo celá skupina nebo seskupení, protože chtějí něco demonstrovat jako určitou kvalitu nebo hodnotu. Jindy ovšem to je pro ně inspirace. Jak je to třeba v této době pro tebe a pro přátelé? No, já si myslím, že ono to je všecko trošku jinak. Prostě dějiny muziky, to je naprosto souvislý proces a neexistuje žádná stará hudba, nová hudba v tomto smyslu. Je to pořád hudba, která se vyvíjí, která může být jak inspirací, tak může být zdrojem poučení a já nevím čeho všeho. Jako můžu se zeptat, no? Má doba vlastně nějaký velký vliv na to muzikantský z hlediska dějin hudby? Co jestli má? Na tvorbu muziky, na autory. Má nebo nemá? Doba. No, no. No samozřejmě, že má. Pozná se to vtedy. Tak jak to vidíš teďko, tak se to pozná. Když se podíváš třeba na rudolfínské tanečky z Prahy, tak tam najdeš spoustu a spoustu uherských tanců. No to bylo proto, že v té době byla Evropa ohrozená tureckou expanzí. V Maďarsku se rozhodoval prostě osud Evropy. A proto se najednou všichni začali zajímat o muziku, která se hrála v Maďarsku a v Praze nacházíme o tom doklady. O něco později to byly polské tance. Úplně na konci pak to byly Nedvědí písničky. Dobře, pojďme si. To už je ta tragická stránka kultury. Pojďme k tomu dalšímu dárku, alespoň my to tak budeme brát. Písničku. Jo, no tak já dám jednoho Honzova předchůdce, staročeského písničkáře, jehož zpěvník vydal kdysi Folka Country roku 1653 pod titulem Loutna česká. Ona se tam jmenuje V svátek, v pátek, v kostele, při stole, v každou chvíli, jak se líbí, radostně, žalostně, spasitelně znící. To je název zpěvníku, aby se v tom katalogu... To je předmluva. Claire.
zkušenost, prstínku, svazečku, přešťastný, bez tebe cnost a nenícnost. Zuvená sraní zvonění v povětří ptáčkové, všelijaké hudby znění na kruchtách žáčkové, abychom páně zpívali. Zdráva buď, paní betlémská, hrabinko laurecká, královno jeruzalémská, kněžno nazarecká, buď pozdravena na věky, buď pozdravena na věky. Rozbalili jsme už několik dárků, byly to moravské písničky, stará česká písnička, Honzova vlastní písnička. Měli jedno společné, byly rozbalovány s velkou pečlivostí, byly od srdce, nevím, jak bych to ještě řekl, dojemněji. Co vy dva? No, já jsem Jan šťastný, Nedvěd, já jsem šťastný, Miroslav, že to pan donutil je. Dobrý den. Ahoj. Protože já musím něco říct za národ, ono je to všechno jak utajený. Já neznám široko daleko okolo sebe kamarády a manželky a rodiče, kteří by neměli v autě aspoň jednu jeho kazetu s tím nádherným povídáním, který on podá Já vždycky si říkám, někde tam je pan Werich a pan Donutil, protože on se toho zhostil tak nádherně, že já to poslouchám dokola. Já mám čtyři kazety a dokola, víš, já skončím s jednou a zapnu druhou. Mezitím teda občas si pustím nějaký svoje věci dobrý. Není to tím, že bych si zapomněl to, co vyprávěl. Ne. A on jde znova, já se tam vždycky směl. Takže já tady opravdu, my si tykáme, pardon, já ti chci opravdu za národ tady děkuju ti. Opravdu upřímně a od srdce ti děkuju. Pardon, že nám pomáháš. Ony ty cesty, víš, jak my táhneme a kolik lidí v téhle zemi cestuje. Každej, snad opravdu každej má tvojí kazet. No, já na to, dovolíš za národ, to já si musím napsat, protože kontrolní to, orgán. To je, no ne, mně se to líbí, jako to je taková já forma prohlášení už jako. Udávat nebudeš, ale hlásit tomu. Kontrolně si to napíšeš. Tak. Já na to ale musím reagovat, protože já nechci, aby to vyznělo jako takový prohlášení na prohlášení, ale já to musím říct, protože když ty říkáš tuhle věc, já musím říct zcela popravdě, že u nás v autě zase to samé se děje s těma vašima deskama a s těma vašima kazetama. Já si myslím, že to je obapolný a to je dobře. Taky proto jsem rád, že jsme se tady dneska sešli, protože jsem, abych řekl pravdu, po tom setkání dlouho toužil a jsem rád, že se mi splnilo. Jsi svobodný? Jsem svobodný. Já už taky, člověk. Jsme si tady tak před natáčením zpívali tu písničku My dva čas, víš, s tím vylepšeným textem, no, to nebudeme prozrazovat, tak si myslím, že bychom to mohli uvést do praxe. Já teďka jsem napsal třetí prohlášení, že já vás poslouchám oba, jo, jakože by to bylo, už by to byl trojúhelník. Já poslouchám tvůj tobogán, takže jsem si to opravdu vyměnil a komplimenty. Ale když si chválil Mirka, já bych chtěl říct, že kromě té legrace toho humoru, pro mě je obdivuhodný ještě něco jiného. A to bych byl rád, by se s tomu vyjádřil. A to je vlastně ukázněnost a kolegialita na divadle. V inscenacích, které já vidím na Národním divadle, kde tam je to taková ta nádherná souhra všichni a vlastně to je v prospěch autora, to je pro mě důležité. A jedno, jestli to je Goldoni nebo Shakespeare nebo Pirandello třeba. Já si myslím, že na tom s tím to stojí a padá, protože samozřejmě i improvizace je věc domluvená, to už říkal pan Werich. Myslím, a nejenom on, samozřejmě to je obecně známá věc, ale těší mě na tom to, že i odborníci mnohdy si myslí, že to improvizace není. Přijdou, říkají, ty v tom Goldonim děláš takové věci, to tam vůbec nebylo, že jo? No, paní improvizace je, si chtěl říct. No, ona to improvizace je, ale je vymyšlená, je domluvená, je nachystaná, je připravená tak, aby vypadala, že vznikla.
řekla v tu chvíli, v ten okamžik. A to je na tom to nejcennější. Vím, že i paní Věra Chytilová se dala vlastně nachytat a hovořila o tom v televizi, ale... Berich přece říká, že i Forbíny Voskovce s Verichem byly z 50-80% domluveny. Samozřejmě. Ale pak, jenom, pak je to jenom ta třešnička na tom dotu. No. Samozřejmě, tam se ti čas od času podaří, že vznikne něco, jako třeba, co já vím, jednou jsem ve Sluhovi dvou pánů požádal diváka o chleba. V té postavě, v té roli to je napsáno. Já jsem řekl, prostě potřeboval bych chleba zapečetit dopis a nemáte někdo chleba. A vstal divák a podal mi ho. Ano, Cízer jednou takhle šel čistit někomu boty do obecenstva a dva roky si nezahrál. On se byl nějaký předseda strany. Od toho momentu to tam prostě je. Krásně. Tam už to vzniklo a dokonce teď už tam padají i bochníky. Je pravda, že taky padl z třetí galerie celý bochník, to vypadal trošku už na atentát, ale fakt je ten, že si ty lidi najdou ten prostor na to, že tam přijdou, dozvědí se to, že tam ta situace s tím chlebem je, oni si tam sednou do druhé řady, nachystají se, čekají, hele, už je tady, a už tam lupnou chleba, jo, to je krásné. Národní divadlo. Já jsem vám chtěl ale poděkovat ještě za jednu věc, já jsem si všiml tady toho, jenom se proto nakloním, já jsem dostal čaj, to je úžasný, tady s tím pytlíkem, já to nikdy takhle nepiju, ale je to pěkný, já jsem to viděl jednou, to jeden můj kamarád tady způsobil v Brně, jo, takovou situaci, tady přijeli ty Uzbekistánci tenkrát a oni to dostali takhle a koukali na to a furt nevěděli, co s ním mají dělat, jo, furt to prohlíželi a protože oni jsou trošku na to zvyklí, tak udělali tohle, já to poprvé zkusím, ještě jsem to nikdy nedělal, on jim to poradil, že to tak mají udělat, jo. Je to strašný, člověče, tak to se divím tady, že to zvládli. Člověče, pozor, to bylo doplněné, to vyšlo ve Špíglu v Německu, protože to byl velký malér. Ne, on jim neřekl přesně to, teda aspoň to byla situace, já jsem slyšel. On jim to dal do pusy, oni říkají, to je hořké, oni říkají, no to musí ten cukr. Tak oni si k tomu ještě dali dvě kosky cukru a přesto to srkali. No. To někdo vyfotil a byl z toho velikánský malér. Ale víš proč? Protože oni jsou zvyklí to přes ten cukr opravdu pít. Čili jim to nepřipadlo tak divný, jako tam akorát ten pytlík je trošku zmátl, ale to se nedalo zjistit, tak jim to vyšlo tady. Pili to přesto, no. Tak jsem si to dneska taky dal. No. Nečekaný skok, přátelé, já bych se vrátil k písničkám. To, že umíš zpívat, to je jasné. Ty jsi dokonce naspíval věci s paní Urbanovou. Je to pravda? No, tak naspíval. Já jsem teď dokončil desku, která se jmenuje Písničky, které mám rád, a ta deska vyjde před Vánocema. A jsou to opravdu takové písničky, které miluju a které prostupují mým životem. A tak jsem si udělal takovou radost. No, jestli to bude i radost pro ty, který je to určeno, to znamená pro posluchače, to se teprve uvidí. Ale fakt je, že se na to těším a teď ta písničková deska se míchá a připravuje se právě. Míchá, to znamená, že se slaďují různý nástroje, dávají se dohromady a teď se prostě ta deska chystá na vánoční trh. Doufejme, že se bude líbit. Mně osobně se ty písničky líbí strašně moc. Je to jenom takový to zpívání pro radost? To už asi ne. To je už, je to přeci dál, když už to vychází na desce, nebo tak. Je to zpívání pro radost umocněno tím, že to vyšlo na desce. Je to tak. Já k tomu dodávám a žiju z toho. Ale víš, kdyby to nemělo být pro radost, Já z toho nežiju, rozumíš, to je pro mě opravdu radost. Já žiju z jiných věcí, samozřejmě. Já žiju z divadla, žiju z filmu, žiju z televize, zaplať pánbu, dokud to jde, nevím, jestli to nebude horší, to je smysl mé práce, to je především jako hlavní cíl toho, co dělám. Ale tohle to je opravdu taky kořeníčko, to jsem si tam jako dopřál. No jestli to vyjde, to uvidíme, to je takový pokus. Já to strašně nemám rád, když se lidi pouštějí do něčeho, co neumějí. Já doufám, že jsem se pustil aspoň trošku do něčeho, co umím. Já jsem předevčírem, k nám přišli lidi, jo. Zazvonili u nás doma. Já jsem si myslel prvně, že jsou to ti jehovisti, já to pravidelně vyhazuju, ale oni mi přinesli takovýhle papír, jo. Teď mě to vrazili do ruky, já se na to dívám, říkám si, Hergo, to znám, tohleto. Co to je? Bible, to je? Ale to není Bible. Koukám do toho textu, brejlím do toho, říkám si, tohle mi něco říká. Tu písničku jsem někde, půjčíš mi tu kytaru, tu písničku jsem někde. Jestli teda chceš zpívat jeho vysvětky, nebo bys nějakým jiným pořadu. Zpočátku to jako Bible vypadalo. Mohu držet text, abych potom napsal někde. Takhle jsem si to zkoušel podle těch notiček. Ten mír, když za kopcem svítá. To je ale ode mě. Když střídá se s nocí. To je ode mě. To jsem si taky řekl, rozumíš? A proužek dýmu z dřeva slunce vítá, skytky motýl vylít ven. Někdo škrtne sirkou, někdo zpívá, někdo ještě zkouší spát. Dej to sem, počkejte, já něco zkouším, dej to sem. Dokončit sloku do vody se dívá, jedna holka, co mám rád. A teď tohle se mi tam líbilo nejvíc. Vlasy sváže do uzlu a kouká, pak vodu dlaní rozčeří.
studý sluší tak jako všem holkám, co na svou krásu nevěří. Někdo škrtne sirkou, někdo zpívá, někdo ještě zkouší spát. U potoka do vody se dívá jedna holka, co mám rád. Buď to sem. Rozumíš, tohle to se mi strašně líbí, pak jsem pochopil, že je to Bible, Trumpská Bible. To jsou hned věci. Tak na voní svíčka farářovi, jako mě voní jí mojí milé nohy. A to neumím tak dobře jako ty, ale vonějí, jako mě vonějí mojí milé nohy. Ani tak nevoní kořalička sladká, jako mě vonějí ají, vidíš, já se budu učit, mojí milé jabka. A ještě jedna, ta je moc krásná, ani tak nebolí rána do srdéčka, jako mě bolela moje milé zahrádečka, moje milé zahrádečka. To je v podstatě taková lascivní písnička. To dělal předseda parlamentu, dělal tomhle text, že? Pan Uhdek tomu napsal text. S tím máš asi velký počet, že to všude chtějí, ale on je to opravdu pěkný. My jsme to vůbec nevěděli tenkrát. Když to vznikalo, tak jsme, když jsme tu baladu pro banditu zkoušeli v divadle a když jsme to potom točili ve filmu, vůbec jsme netušili, že zpíváme Uhdeho texty. To jsme se dozvěděli ex post. To věděl jenom Zdeněk Pospíšil, režisér tohoto představení, a ten nám to potom prozradil. No děkuji Mirkovi a děkuji pochopitelně Honzovi. Ono to bylo takové vystřelování podnětů, připomínání písniček. A teď musím říct, to bude opravdu totální premiéra, protože si myslím, že tu autora nemusíme zatajovat, Honza Nedvěd, že v tomto složení vlastně tu písničku asi už nikdy neuslyšíte. To znamená jenom kytara a akordeon. Vašek Veselý, Honza Nedvěd. Teku zhasla noc, půjde spát. Zavřený oči máš, hlavu tvou pod dekou hlídá má rukama, jak stráž. Dobrou noc. Ovečky sčítat budem bílé, po jedné přes most dál, až usneš má, milá má, dobrou noc. Děkuji Honzovi, děkuji moc, protože za každou premiérovou věc se má poděkovat. Nejsem schopen posoudit, jestli se povedlo, ale důležitá je atmosféra. Vzpomínáš na začátku, než jsme usedli tady do studia, tak si říkal, abych nečaroval se slovy, ale já budu čarovat. Jednoduchá otázka, vidíš dobře, kolik tady je lidí, odpovídáš jeden člověk. Není tady jeden člověk, jsou tady dva, a kde je ten druhý? To nevím. Tak, ne. Tak jo. To je moje kytara. Pepa Borek ti ukazuje dalšího hosta našeho pořadu. A Borek to je... Polívka. Ne. Víš, kdo to je? To je Boreček. Slavný kytarista, chlapče, a ten byl dál, než byl ty. Ten byl až v Japonsku a ten všude hrál a umí hrát. Jak, Pepiku, vznikla tahle loutka? Ta loutka vznikla vlastně jako, když jsem přestal v divadle. Pardon, nemá hlad třeba, abychom mu něco nabídli? Ne, ten je na tom už dobře, ve futrálu je mu fajn. Vznikla vlastně tím, že jsem v divadle hrál Dona Juana Moliérova.
A když jsem z divadla odešel, bylo mě smutno, tak jsem si vyrobil loutku vlastně takového klauna, který hraje variace z Mozartova Dona Giovanniho kdekoliv na ulici nebo na vernisáži nebo kde se mu zlíbí. Nebo v Japonsku. Kam ho pozvou, nebo v Japonsku. To je dobrý Don Giovanni. Jak to učil hrát na kytaru? Trvalo to chvíli, tam jde o to, aby člověk přišel na to, jak navázat teda ruce, jak to, tak asi za půl roku se to dá. Já se ptám na ně, já se neptám na tebe, jestli byl trpělivý. To je, loutky jsou nejlepší na světě, ty neodmlouvaj, poslouchaj. Víš, ta stylizace té loutky, to je její tvář, která jej nemá, někdy dokáže vypovědět možná, to je tedy jenom moje úvaha, možná víc než živá tvář, jak to je? Loutka, je to zajímavé, že ačkoliv se zdánlivě zdá mrtvá ta tvář, tak pochopitelně pohybem a světlem, který na ní svítí, může dostat i výrazy teda různé. Takže známe všichni z dětství. Že jo. Je to, víme, a ta fantazie toho dítěte obzvlášť. Ano, ale pak už dospělýho taky. Který to... Zasáhla někdy ta hra, anebo to celkové vyznění toho projevu někoho tak, že jsi měl pocit, že teď vlastně dosáhl ne právě uměleckého úspěchu, ale něčeho, čemu se říká, že to je potřebné, že to mělo smysl. Rozumím ti, co myslíš. Já právě při turné v Japonsku jsem jeden koncert hrál v nemocnici. A tam přivezli asi 4 nebo 95 letou starou paní, která už půl roku nekomunikovala s nikým. Byla napíchaná na těch infuzích a tohle. A druhý den za mnou přišel majitel nemocnice, doktor Kavano, a moc mě děkoval. Já jsem pořád nechápal, jako proč. A on říká, víte, přes veškerou techniku, kterou my máme tady jako medicínskou a veškerý, se nám nepodařilo to, co vám. Druhý den na vizitě tato paní se rozzářila a mluvila a vyprávěla o koncertu, o loutkách, který teda dělá. A říká, víte, to jsou věci, které se nedají zaplatit penězi. To je něco, co je někde až dál, výš. Takže ty loutky mají... Možný to je a věřím tomu, že to je možné. A pěkně prosím, až já budu na těch infuzích, kdybyste tam s Borečkem přišli. Ale prosím včas. Samozřejmě. Luci, pojďte nám zahrát. Jo, dobře. No. Thank you.
No a to je konec dnešních přezůvek. Také konec rozdávání dárků. Dárku je všude kolem nás opravdu dostatek. Stačí třeba jenom tu písničku si zabroukat anebo zapískat sami pro sebe. Píme vínečko, dobré je, dobré je. Hej, kdože nám ho naleje a naleje. Naleje nám. Svatý Jan, svatý Jan, požehnána, Kristus Pán, Kristus Pán. Naleje nám, svatý Jan. Жарость, жарость, нашу.